Kdo vyhraje nad mýma minihrama, které jsem postavil? Budu to já nebo moji kamarádi? Pokud to vyhrajou oni, dostanou peníze. Ale pokud prohrajou, nedostanou nic. OK, komediante, máš tady 3 cesty a za každý vykopaný diamant máš 100 korun. Jsi připravený? Ano, jsem, tak jdeme na to. Let's go, jdeme, vyber si díru. Dobře, tak já půjdu tady s touhle. A nebo půjdu tady s touhle. OK, dobře, tak můžeš jít na to. Dobře. O, máš 100 korun. O, dobře, jdeme dál. 200. Jdeme dál. 300 korun. Dobře, teď už začíná mít trošku strach, ale vše si věřím, takže jdu dál. 400, OK, dobře. Dobré, jdu dál ještě. Už máš v kapse 500 korun. Jak se cítíš? Jsem docela nervózní, protože chci získat víc, ale zároveň mám strach, jestli už tam není láva. Hele, to ti bohužel nemůžu říct, ale jestli chceš, tak pokračuj. Kašlu na to, jdu dál. Normálně bacha na lávu hlavně. Dobré, tady končím, tady už nemůžu dál. Pokud skočíš skok kyblíkem, dostaneš 14 diamantů, neboli 1400 korun. Jdeme na to? Tak jo, můžeš jít na to. Ok, mám docela strach, ale docela si věřím, takže myslím, že to zvládnu. Tak jo, můžeš jít na to. Dobře, jdeme na to. 3, 2, 1... Pokud se strefíš do terče, vyhráváš peníze. Čím dál budeš, tím více peněz vyhraješ. Ale máš jen 3 šípy. Jsi připravený? Jo, díky Fingy a doufám, že to vyhrál. Tak jo, můžeš jít na to. Wo. Ne. Tohle jsi dostřelil, nevadí. Dobře, máš ještě další 2 pokusy. Ok, Fingy, já jdu na 5000. Tak jo. Tenhle si taky nedostřelil, jak je to možný? Ale nevadí, máš ještě jeden pokus. Tak doufám, že to dáš. Podívej si mi do očí. Jsi připravený? No. Ty to dáš to. Dáš to. Já musím to dát. Musíš to dát, OK? Pokud to nedáš, tak prostě nic nevyhráváš, OK? Prostě to dáš. Jo, jen to. OK, tak pojď. Taky kousek, oblok. Kdo postaví lepší stavbu Sira Jakariho, vyhraje 500 korun. Máte 30 minut postavit Sira Jakariho. Čas vám začíná teď. Tak co Puky, jaké máš z toho pocity a myslíš si, že to vyhraješ? Tak jako samozřejmě myslím si, že to vyhraju, protože Nadia umí na poslední samozřejmě, jak se říká. A protože Martin je úplně línej, tak doufám, že to vyhraju a mé pocity jsou zatím takový, že se doufám, že to vyhraju. Martine, myslíš si, že to vyhraješ tady to? No samozřejmě, mám skvělou inspiraci, takže to samozřejmě určitě dám, že? Tahle kostka má 20 000 bloků. Haskry, tady máš krumpáč, vytěž blok. Dostal si 1 korunu, gratuluju. Oh, let's go. Teď si dostal 2 koruny. Pokud vytěžíš všechny bloky do 1 hodiny, vyhráváš 20 000 korun. Můžeš začít. Jak vidím, máte to asi dostat, ne, tak vám tady zapálím. Sara, já si snadu. Ne, přestaň. Normálně Fingy, normálně ty seš hovado. Haskry, tak jak se na tom? Už to mám hodně, akorát, že mi docela hodně dochází místo. Hele, řeknu ti to takhle. Češ, šalkr? Jo. Jaké je hlavní město v Praze? Ne, to byl chyták, samozřejmě ti dám shulker box a můžeš jít na to, pak ti dám jedno překvápko. Puky, mám na tebe takovou zajímavou věc. Je, ne. Vidíš ty TNTčka tady, pokud odpovíš špatně na moji otázku, tak to celé odpálím tady. No. A tvoje celá stavba bude zničena. No tak to se spáváme. Takže, otázka zní, kolik odběratelů mám na svém YouTube kanále? Dlouho jsem se nekoukal, ale typnu tak 7250. Je to 1270, ale už znám ti to. Martine, tobě čeká úplně stejná věc. Pokud odpovíš špatně, TNTčka, co jsem momentálně vložil na tvoji stavbu, odbouknu. Martine, otázka zní, kdy jsem si založil YouTube kanál? Já nevím. Ty nevíš? Já se musím vzpomenout, víš? Podle mě 6.7.2016, podle mě. Co? Jak to víš? Kokuda, svůj krumpáč. Haskry, asi ti zase trochu pomůžu, protože vidím, jak se moc týráš a už by to fakt chtělo jako ukončit. Tak zapálím ti to tu. To mě to zabilo, právě jsi zemřel. A bohužel nemám úplně 12 000 na rozdávání, takže ti dám jenom polovinu z toho, takže máš jenom 6 000 zatím.
Jakože nechci nic říkat, ale máte ještě 5 minut na dokončení své stavby. Ne, 5 minut, ne, počkej. Máte ještě 2 minuty. I'm dying, help me. 4, 3, 2, 1, konec. 3, 2, 1, konec, už nemůžeš kopat. Vykopal jsi přesně 9482. Takže mám tady červenou a zelenou vlnu. Pokud padne zelená, vyhráváš všechny peníze a musím ti to bohužel nějakým způsobem zaplatit. Ale pokud padne červená barva, přicházíš o všechno. 3, 2, 1. Červená barva! Ne. Bohužel. OK, jdeme se podívat na finální stavby. Puky, co to má znamenat? Já jsem jak si trošku nestíhal vlasy. Co to já je? Já jsem nestíhal vlasy. Ty já prostě, jsem nestíhal. Já jsem potřeboval rychle, tak jsem nestíhal. OK, Martin, teď se podíváme k tobě. Mám to krásný, podle mě. V této hlavě je mnoho znalostí, takže má trochu větší hlavu. No. Hoši, nemůžu se rozhodnout, protože Puky to má vtipné a Martin to má originální, takže obou dvou dávám 250 korun. Rozdělit nebo nechat? Bude se hrát o 500 korun. Dáte oba dva zelenou, víru si rozdělíte. Dáte červenou, nevyhráváte nic. Ale pokud dá jeden červenou a druhý zelenou, vyhrává celou výhru. Ten si dal červenou. Jste připraveni vyhrát 500 korun. Jo! Skvěky, jakou myslíš, že tam barvu dá? Podle mě si to nechá. Dobře. Lojstre, co si myslíš, že tam dá skveky? Já nevím, já si myslím, že bude na něj zlej, ale nejsem si jistý. Bude tady obří zklamání. Už vím výsledky a teď se dozvíte pravdu. Skveky dal zelenou barvu, neboli rozdělit. Lojster dal červenou barvu, takže jsem hrál 500 korun. Chicken King. Za každou slepici, co trefí šípem, dostane 20 korun. Má na to minutu. Octe, vem luk a šípy a můžeš střílet. Tak jo, už se těším, kolik vyhraju. No, tak uvidíme. Tak, super, sestřelená jedna slepice. Jo, a máme tady dvě slepice. Ne, ta druhá uhořela, to nic, škoda. Další, nice. Máš ještě 30 další. Sekund do konce. Nice. 5. 4, 3, 2, 1, konec! Sestřelil jsi 17 slepic, to je 340 korun. Co si za ty peníze koupíš? Nějaký pořádnej chleba s rohlíkama a párkem, konečně mi to vychází, když mi YouTube nic nevydělává. Souboj mezi mnou a komediantem v sumo. Pokud mě porazíš, dám ti 1000 korun, ale pokud porazím já tebe, dáváš mi 1000 korun ty. Cože? 3, 2, jedna. Ty vole, hej, tak to se nezmi. To byl nečekaný úder, ne. Pojď na konci. Ne. Jo, pojď. Děkuji za zhlédnutí a dej to odběr, vyplatí se to.